AI versus filozof budou spolu diskutovat, zda žijeme v simulaci, jak bychom to mohli poznat a co by to pro nás znamenalo. To a mnohé další se dozvíte v dnešním videu. Ještě předtím, než se jí zeptám, jestli žijeme v simulaci, tak bych se zeptal vůbec, co to je realita, aby mi to zkusila jako nějakým způsobem nadefinovat. Realita je termín používaný k popisu všeho, co existuje nezávisle na našich myšlenkách, představách nebo vnímání. Jedná se o objektivní existenci věcí, událostí, jevů a stavů, které existují mimo naše subjektivní zkušenosti. Realita může být chápána jako souhrn fyzického světa, včetně hmotných objektů, energie, prostoru a času, a také abstraktních konceptů, jako jsou myšlenky, ideje a matematické principy. Zároveň je realita vnímána jako základní a neoddělitelná součást existence a poznání. Existují různé filozofické, vědecké a náboženské pohledy na povahu reality, což způsobuje různé interpretace a porozumění tohoto konceptu. OK, to nám teda nějakým způsobem nadefinovala, co to ta realita je. Teďka bych se jí asi zeptal, jestli existuje něco takového, jako je realita, a jestli může existovat víc realit než jedna. Otázka existence reality je hlubokým filozofickým tématem, které je zkoumáno různými školami myšlení a disciplínami. Většina lidí a vědců se shodne na existenci nějaké formy reality, která je nezávislá na našich subjektivních pozorováních. To znamená, že existuje něco, co existuje objektivně a nezávisle na tom, zda jsme si toho vědomi nebo to vnímáme. Co se týče existence více reality současně, existují různé filozofické a vědecké teorie, které se zabývají touto otázkou. Například v kvantové fyzice se diskutuje o možnosti existence více možných stavů reality současně, jako je například vlnová funkce, která popisuje superpozici stavů částic. Většina těchto teorií však spadá do oblasti spekulace a dosud nebyly experimentálně potvrzeny. Celkově lze říci, že existuje široká shoda na existenci nějaké formy reality, avšak otázka existence více reality současně zůstává otevřená a je předmětem diskuzí a debat ve filozofii, vědě a náboženství. To, že se na něčem většina lidí shodne, ještě nemusí znamenat, že by to tak bylo, že jo? Takže se jí teďka zeptám, jestli existují nějaké důkazy nebo náznaky toho, že by existence reality mohla být pravdivá. Existence reality je považována za základní předpoklad, který je těžké nebo sporné přímo dokazovat, protože by samotné hledání důkazů o existenci reality vyžadovalo použití nástrojů a metod, které jsou již založeny na existenci reality. Nicméně existují některé filozofické a vědecké argumenty, které lze považovat za indikátory existence reality, konsenze a korelace pozorování. Existuje široký konsenzus mezi lidmi, že existuje nějaká forma objektivní reality, která je nezávislá na našich subjektivních vnímáních. Korelace mezi pozorováními různých jedinců podporuje existenci sdílené reality. OK, ale to, že existuje nějaký konsenzus, ještě neznamená, že to musí být pravda. Dříve taky bylo konsenzus, že Země je placatá, dneska je konsenzus, že Země je kulatá. A nemůžou být obě tyhle ty dvě věci pravdivý zároveň, že jo? Což znamená, že jeden z těch dvou konsenzů musí být nepravdivý. Což znamená, jak říkám, to, že je něco konsenzus, neznamená, že je to pravda. Konceptuální nebo filozofické argumenty. Existují argumenty od filozofů a myslitelů, kteří tvrdí, že existence reality je nezbytným předpokladem pro poznání a myšlení, vědecké metody a experimenty. Vědecký výzkum a experimenty, jako je pozorování, měření a testování hypotéz, jsou založeny na předpokladu existence objektivní reality, praktické důsledky. Fakt, že náš svět má konzistentní a předvídatelné vlastnosti, které můžeme zkoumat a využívat, je interpretován jako důkaz existence reality, zatímco tyto argumenty a důkazy neposkytují nepopiratelný důkaz existence reality. Jsou často považovány za dostatečně přesvědčivé, aby se přijala existence nějaké formy objektivní reality. OK. No to bychom teda měli nějaký jako popis nebo vágní takovou definici toho, co to ta realita je, a vlastně jsme se dozvěděli, že si moc nemůžeme být jistí jako nějakou existencí reality, i když se to bere jako nějaký společenský konsenzus. A teďka bych se teda zeptal, co je to ta simulace, ať s tím můžeme nějakým způsobem dál pracovat. Simulace je proces nebo výsledek vytváření modelu reálného světa nebo události za účelem studia, porozumění nebo predikce chování systému. V kontextu informatiky a počítačové vědy se simulace často provádí pomocí softwarových programů nebo speciálních zařízení, které napodobují chování a interakce reálných systémů. Simulace může být použita v různých oblastech, včetně vědy, techniky, lékařství, ekonomiky, sociologie a dalších. Příklady simulací zahrnují simulaci počasí, simulaci letu letadla, simulaci chemických reakcí nebo simulaci chování finančního trhu. Simulace může být užitečným nástrojem pro testování hypotéz, porozumění složitým systémům, zkoumání možných scénářů a rozhodování bez reálných rizik nebo nákladů spojených s experimenty na reálných systémech. Jo, to bychom teda měli jako nějakou definici té simulace, a rovnou nám to i řeklo nějaké využití těch simulací. A teďka bych se zeptal,
když se nacházíme v nějakém systému, buď to teda v té realitě nebo simulaci, jakým způsobem můžeme poznat, který z těchto dvou systémů to je? Z hlediska filozofie a vědy je otázka, zda se nacházíme v realitě nebo simulaci, známá jako problém realitní simulace. Jedná se o hlubokou filozofickou otázku, která se zabývá tím, jak můžeme poznat, zda je náš vnímaný svět skutečný nebo jen simulovaný. Z vnitřního úhlu pohledu není možné jednoznačně určit, zda se nacházíme v realitě nebo simulaci, protože by to vyžadovalo nějaký externí, absolutní referenční rámec, který by byl mimo dosah tohoto systému. Jinými slovy, pokud jsme součástí simulace, můžeme být omezeni naším vnímáním a zkušenostmi v rámci této simulace, což by nám nedovolilo objektivně rozpoznat, že jsme v simulaci. Existují však různé filozofické, vědecké a teologické argumenty a hypotézy, které se zabývají touto otázkou, včetně filozofické argumenty. Filozofové se zabývají otázkou povahy reality a toho, co je skutečné. Otázka, zda jsme ve skutečnosti simulováni, je součástí širší debaty o povaze existence. Vědecké hypotézy, někteří vědci spekulují o možnosti, že bychom mohli být v simulaci vytvořené pokročilou civilizací s pokročilými technologiemi. Tato myšlenka byla popularizována v rámci takzvané hypotézy simulace. Osobně mi přijde, že tady nějaká ta hypotéza toho, že bychom mohli být v simulaci, kterou vyvinula nějaká jako pokročilá civilizace, tak dává celkem smysl z toho úhlu pohledu, že když by byla nějaká pokročilá civilizace, tak má podle mě hrozně obrovskou škálu nějakých incentiv takovou to simulaci vytvořit a spustit, protože si myslím, že by na tom mohla tvořit různé jakoby pozorování, které by mohly mít jako hodně velkou hodnotu pro tu civilizaci samotnou a pro nějaký jako další její vývoj, pro vlastně to, co by dál jakoby dělali, když to tak řeknu. Ale zpátky k odpovědi. Teologické perspektivy. Některé náboženské představy o stvoření a existenci světa mohou nabízet své vlastní výklady existence reality. Celkově řečeno, z hlediska vnitřního úhlu pohledu není možné jednoznačně určit, zda se nacházíme v realitě nebo simulaci, protože by to vyžadovalo vnější perspektivu, která by byla mimo dosah tohoto systému. Tato otázka zůstává předmětem široké debaty a spekulací v různých oblastech lidského myšlení. OK, to se v tomhle tom s ní asi jako shodnu, že momentálně nemáme vlastně způsob, jakým zjistit, jestli žijeme v simulaci nebo v takzvané jako realitě, ale zkusím se zeptat, jestli třeba do budoucnosti by se mohly technologie nějakým způsobem vyvinout, nebo prostě to, jakým způsobem můžeme zkoumat a vnímat tenhle ten svět, že bychom v budoucnosti potenciálně mohli být schopni rozpoznat, zdali žijeme v simulaci nebo v realitě. A nebo nemusí to být jako vyloženě jenom třeba z našeho úhlu pohledu, jakože by se vyvinuly ty technologie, ale třeba nějaká ta entita, která tu simulaci jakoby spustila, která jakoby v té jakoby původnější, vyšší realitě, whatever, jak to nazveme, tak by třeba mohla nám dát nějaký jakoby signál, když to tak řeknu, že hej more, neberte to tak vážně, jste jenom v simulaci, jo, nebo něco v tom smyslu. Zjištění, zda se nacházíme v realitě nebo simulaci, je komplexní a filozoficky obtížná úloha, která zahrnuje širokou škálu teoretických a praktických přístupů. Zde jsou některé potenciální způsoby, jak bychom mohli tuto otázku zkoumat. Filozofická reflexe. Filozofové se zabývají otázkami identity, reality a subjektivity. Analýza konceptu reality a simulace z filozofické perspektivy může poskytnout užitečný rámec pro zkoumání této problematiky. OK, to je hodně pěkná odpověď. Tam zrovna v tomhle tom kontextu tak mi přijde hodně zajímavé, jakým způsobem vlastně zkoumáme a pozorujeme tenhle ten svět. Tím narážím jakoby primárně na nějakou jakoby kvantovou fyziku a na nějaký třeba jako limity našeho poznání a takhle tak. To mi přijde jako hodně zajímavý jakoby témata v tomhle kontextu. Vědecké experimenty. Vědci mohou navrhnout experimenty, které by mohly odhalit charakteristiky nebo anomálie, které by naznačovaly, že žijeme v simulaci. To však může být obtížné, protože bychom potřebovali znát specifické vlastnosti simulace. Abychom mohli navrhnout odpovídající experimenty, technologický pokrok, s rozvojem technologií by mohly být vytvořeny nástroje nebo zařízení, které by umožnily pohled za kulisami simulace, pokud by bylo možné identifikovat znaky simulovaného prostředí, metafyzické a ontologické úvahy. Některé ontologické teorie a metafyzické úvahy se zabývají otázkami reality a existence. Tato školení mohou nabídnout perspektivu na povahu reality, která může být relevantní pro otázku existence simulace, etické a právní implikace. Diskuze o tom, jaký by měly být etické a právní implikace existence simulace, může také poskytnout náhled na to, jak bychom mohli přistoupit k této otázce.
Je důležité si uvědomit, že zatímco existují různé způsoby, jak zkoumat otázku existence simulace, v současné době neexistuje žádná jednoznačná metoda, která by definitivně dokázala, zda se nacházíme v realitě nebo simulaci. Tato otázka zůstává předmětem spekulace a filozofických debat. OK, takže čistě teoreticky může existovat v budoucnosti nějaký jakože způsob, jakým bychom mohli zjistit, zdali se nacházíme v simulaci či ne, ale momentálně takovéto prostředky nemáme. Nadále bych se zeptal, jestli my sami, jakože lidstvo, jsme schopni spustit nějakou takovouhle potenciální simulaci, která by byla, dejme tomu, realistická, což je podle mě taky takový jako taková zajímavá úvaha, protože když je nějaká entita, která by byla v simulaci, tak ona vlastně nezná nic jiného než tu simulaci samotnou, což znamená, že i kdyby ta simulace samotná byla hodně odlišná nebo jako úplně extrémně zjednodušená oproti té původní realitě, ve které ta simulace byla spuštěna, tak ta entita, která se nachází v té simulaci, tak by to jakoby vůbec si nemusela uvědomovat tu jako jednoduchost té simulace, ve které se nachází, a vnímala by to jako extrémně komplexní a extrémně realistický. Stejně tak my vnímáme tuhle tu realitu, nebo tenhle ten svět jako hodně realistický, extrémně komplexní a tak, a máme pocit, že hej, tyjo, kdyby tohle to všechno bylo simulovaný, tak to by muselo, to by bylo hrozně náročné to všechno simulovat. Ale vůbec si už nemusíme uvědomovat, že ta jakoby hierarchicky ta realita, co je nad náma, nebo ta jiná simulace, ve které je tahle ta podsimulace spuštěná, tak může být jakoby může být jako diametrálně komplexnější než to, kde se nacházíme teďka, a nemusíme si vlastně vůbec uvědomovat, jak tohle to je všechno hrozně jako zjednodušený, když to tak řeknu. Takže na to se jdeme zeptat. Ano, lidstvo již spustilo realistické simulace v různých oblastech vědy, techniky a dokonce i v zábavním průmyslu. Zde jsou některé příklady: počítačová grafika a herní průmysl. V herním průmyslu jsou vytvářeny realistické simulace virtuálních světů, postav, prostředí a událostí. Moderní počítačové hry často používají pokročilé grafické technologie a algoritmy, aby vytvořili věrohodné a realistické vizuální prostředí. Ten herní průmysl, to mi přijde jako taky hodně zajímavá myšlenka, že nějaká vlastně civilizace tak by mohla spustit simulaci nejenom kvůli nějakým praktickým účelům, ale čistě pro zábavu, stejně tak jako my prostě vytváříme nějaké hry. A v té hře tak se nachází, že jo, nějaké jako postavy, a nazývají se často jako NPCčka, jakože nemají svobodnou vůli vlastně a jsou prostě naprogramováni takový, jakože prostě všichni víme, co je to NPCčko. A to mě přivádí k hodně zajímavé otázce, jestli lidé nejsou vlastně taky taková NPCčka, jakože jestli máme svobodnou vůli, protože přijde mi, že veškeré naše poznání tohoto světa tak nás přivádí k odpovědi, že něco jako svobodná vůle neexistuje, že něco takového nemáme. Ale to zabíhám zase někam trošku jinak, to o svobodné vůli tak se určitě pobavíme v nějakém příštím díle AI versus filozof, takže určitě se máte na co těšit. Zpátky k odpovědi. Vědecké simulace. Vědci používají simulace k modelování různých fyzikálních, biologických, chemických a sociálních systémů. Tyto simulace mohou poskytnout užitečné informace o chování systému a pomoci vědcům lépe porozumět reálným jevům. Architektonické a urbanistické simulace. V architektuře a urbanismu jsou simulace používány k modelování budov, městských prostředí a infrastruktury. Tyto simulace umožňují architektům a urbanistům zkoumat různé návrhy a jejich dopady na životní prostředí a společnost. Lékařské simulace. V medicíně a chirurgii jsou používány simulace k tréninku a výcviku lékařů, chirurgů a zdravotnického personálu. Tyto simulace umožňují realistické stvárnění chirurgických procedur a zákroků, aniž by byla ohrožena skutečná lidská životy. I když tyto simulace mohou být realistické a užitečné pro určité účely, je důležité si uvědomit, že neexistuje žádný způsob, jak by lidstvo mohlo vytvořit absolutně realistickou simulaci celého vesmíru nebo lidské reality v její celistvosti. Taková simulace by vyžadovala pokročilé technologie a znalosti, které jsou mimo dosah současných lidských schopností. Tohle to vlastně krásně podtrhuje to, co jsem říkal už předtím, že jakákoliv civilizace může mít prostě neskutečně mnoho incentiv k tomu, aby nějakou simulaci spustila, a zároveň tam na konci ta umělá inteligence hezky dodala, že my sice nemusíme být schopni vytvořit nějakou jako realistickou simulaci podle toho modelu, v jakým žijeme my, v jakým se nacházíme my,
ale můžeme pustit nějakou jakoby simulaci, která je prostě jednodušší než ten svět, ve kterým se nacházíme my, ale ta entita, která by byla v této jakoby simulaci, kterou bychom my spustili, tak by si vůbec nemusela uvědomovat, že hej, tohle je nějaký jako nerealistický, tohle je nějaký moc jednodušený, protože by neznala nic jiného než ten svět, ve kterým žije, než tu simulaci, že jo. No a když teda uvažujeme to, že my bychom potenciálně mohli žít v nějaké simulaci a ta realita, nebo ten svět, který, ve kterém je tato simulace spuštěna, by mohl být zcela jiný od toho našeho, ve kterým žijeme my, tak bych se teďka toho AIka zeptal, jakým způsobem by se tato vyšší realita mohla odlišovat od té naší. Spekulace o existenci vyšší reality, ve které je spuštěna simulace, jsou často inspirovány různými vědeckými, filozofickými a dokonce i popkulturními koncepty. Zde jsou některé potenciální možnosti, jak by taková vyšší realita mohla vypadat, pokročilá technologická civilizace. V této teorii by vyšší realita mohla být obývána pokročilou civilizací, která vytvořila simulaci pro různé účely, jako je výzkum, zábava nebo zkoumání možných alternativních scénářů, simulace jako experiment. V této představě by vyšší realita mohla být obývána bytostmi, které spustily simulaci jako experiment, aby zkoumali chování a vývoj simulovaných entit a prostředí. Simulace jako vzdělávací nástroj, podle této teorie by vyšší realita mohla sloužit jako prostředí pro vzdělávání a učení se, kde jsou simulace používány k výuce a rozvoji vědomostí a dovedností obyvatel této reality. Paralelní světy, v této představě by existence simulace mohla otevřít možnost existence paralelních světů nebo dimenzí, kde každá simulace reprezentuje jednu z mnoha možných realit. Kosmická simulace, v této teorii by vyšší realita mohla být součástí většího kosmického systému, kde jsou simulace spouštěny jako součást kosmických experimentů nebo interakcí mezi různými inteligentními bytostmi. Je důležité si uvědomit, že tyto teorie jsou spekulativní a často inspirované sci-fi literaturou a filmy. Nicméně otázka existence vyšší reality a jejího vztahu k simulacím zůstává fascinujícím tématem, které vyvolává zajímavé diskuse a úvahy v různých oblastech lidského myšlení. OK, tady jsem dostal asi trochu jinou odpověď, než jakou jsem předpokládal. Já jsem spíše čekal, že se tam bude věnovat něčemu jako ve smyslu, že podstata té vyšší reality tak by mohla být jakože zcela odlišná od té naší, jakože nemusely by vůbec třeba existovat dimenze, tak jak je známe, prostor a čas by mohly být prostě, že úplně něco jiného. Celkově vesmír tak by mohl být jakože úplně odlišný, že by nemusely prostě vůbec existovat planety, gravitace, entity by vůbec nemusely vypadat tak, jak je známe prostě z tohoto světa, biologie by byla úplně jiná, jo? Prostě úplně všechno, doslova úplně všechno by mohlo být zcela odlišný od toho, jak to máme prostě teďka v našem světě. A to mi přijde jako hodně takovej zajímavý mindfuck, prostě přemýšlet nad tím, jak by něco takového potenciálního, jako je ta vyšší realita, ve které se tahle simulace potenciálně nachází, tak jak by to prostě mohlo vypadat a lišit se od našeho světa. A poslední téma, kterýmu bych se v kontextu simulace pověnoval, který mi přijde asi snad nejzajímavější, tak je jakože, když bychom zjistili, že opravdu se nacházíme v simulaci, tak co by to pro nás vlastně znamenalo, jaký by to mělo jako další nějaký implikace nebo důsledky na naše životy? Zjištění, že se nacházíme v simulaci, by mělo značné filozofické, vědecké a dokonce i sociální a etické důsledky. Zde jsou některé možné změny, které by takové zjištění mohlo přinést. Filozofické implikace, zjištění, že náš svět je simulací, by mohlo zpochybnit tradiční filozofické představy o realitě, subjektivitě a existenci. Mohlo by to vyvolat nové otázky o povaze našeho vnímání, vědomí a identity, vědecký výzkum, zjištění, že jsme v simulaci, by mohlo změnit přístup vědců k výzkumu a zkoumání našeho světa. Může to vést k novým metodám a technologiím pro zkoumání a porozumění simulované reality. Technologický vývoj, vědomí existence simulace by mohlo motivovat lidstvo k vývoji pokročilých technologií, které by umožnily interakci s touto simulovanou realitou nebo dokonce manipulaci s ní. OK, to mi přijde jako hodně zajímavá část tady té odpovědi. Etické a sociální implikace, zjištění, že jsme v simulaci, by mohlo změnit naše chápání etiky, morálky a sociálních interakcí. Může to vést k novým otázkám o našich zodpovědnostech vůči ostatním simulovaným entitám a prostředí, spiritualita a náboženství. Někteří lidé by mohli reagovat na zjištění, že jsme v simulaci, spochybňováním tradičních náboženských a spirituálních představ o stvoření a existenci. Mohlo by to vést k novým interpretacím náboženství a duchovního poznání. Celkově řečeno, zjištění, že jsme v simulaci, by mělo zásadní dopad na naše chápání reality, našeho místa v ní a našich interakcí s ní. To by mohlo vést k revoluci ve vědě, filozofii, technologii a sociálních vědách, přinášející nové výzvy i příležitosti pro lidskou společnost.
OK, to je docela zajímavá odpověď celkově, ale osobně mi přijde asi zajímavější, jaké by to mělo implikace na náš každodenní život, takže na to bych se jí ještě zeptal. Zjištění, že se nacházíme v simulaci, by mělo značné dopady na náš každodenní běžný život. Zde jsou některé možné změny, které by mohly nastat. Změna hodnot a priorit, realizace, že náš svět je simulací, by mohla změnit naše hodnoty a priority. Lidé by mohli začít klást větší důraz na zkoumání a porozumění simulované reality a jejího fungování. Změna postojů k životu. Vědomí existence simulace by mohlo změnit postoj lidí k životu a smrti. Mohli bychom začít vnímat náš život a zkušenosti jako součást simulovaného prostředí, což by mohlo ovlivnit naše chování a rozhodování, zvědavost a objevování. Lidé by mohli být motivováni k větší zvědavosti a objevování v simulované realitě, protože by chtěli porozumět tomu, jak funguje a jaké jsou její možnosti. Technologický vývoj, zjištění, že jsme v simulaci, by mohlo motivovat lidstvo k vývoji pokročilých technologií, které by nám umožnily lépe interagovat s touto simulovanou realitou nebo dokonce manipulovat s ní. Změna etických postojů. Vědomí existence simulace by mohlo změnit naše etické postojů k ostatním simulovaným bytostem a prostředí. Mohli bychom se začít ptát na otázky o naší zodpovědnosti vůči nim a o důsledcích našich akcí. Náboženská a duchovní změna. Pro některé lidi by zjištění, že jsme v simulaci, mohlo mít důsledky na jejich náboženské a duchovní přesvědčení. Mohlo by to vést k revizi tradičních náboženských a duchovních nauk a k hledání nových významů a interpretací. Celkově řečeno, zjištění, že jsme v simulaci, by mělo značný dopad na náš každodenní život, od našich hodnot a priorit až po naše postojů k technologii, etice a duchovnosti. To by mohlo vést k radikálním změnám v našem chápání a způsobu života. OK, to sice nějaké odpovědi trochu opakovalo z té minulé otázky, ale celkově si myslím, že ta odpověď je docela zajímavá, protože osobně si myslím, že pro běžného člověka by toto zjištění mělo na jeho běžný život asi docela velký dopad, že by prostě realitu nebrali tak vážně, když to tak řeknu, a to by jim mohlo pomoct se zbavit prostě hromady nějakých jejich stresorů, úzkostí, nějakých jako nejistot, když to tak řeknu, a jako podobných jakoby věcí. A myslím si, že když by odhodili tady tyhle ty různé úzkosti, tak by si potom mohli dovolit začít žít naplno, když to tak řeknu. Takže myslím si, že z toho vychází takové pěkné jakoby ponaučení, dejme tomu, že bychom prostě realitu neměli vnímat tak vážně a víc bychom si měli užívat života, měli bychom víc žít. Jaký je tvůj názor na toto téma? Myslíš si, že žijeme v simulaci? Určitě se o svůj názor poděl v komentářích. A pokud tě bavilo tohle video, myslím si, že by tě mohl zajímat i tenhle podcast. Tak zase příště. Peace!